Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tenhle dayvlog, moje jméno je Hendis a dnes je to tady. Dneska je sobota, kdy přijede Oli, Tom a Tron. Takže momentálně už asi půl hodiny stříhám videa na zítřek a na dnešek. Abych prostě mohl s ním otočit, jako by do zásoby, chápeme si, doufám. Každopádně musel jsem si přistát, vstal jsem zhruba tak v 7, ale díky mu i prokrastinaci jsem začal pracovat až v 8. Už mám hotový včerejší dayvlog, takže to mám z krku. Teďka si tady dělám videjko na dnešek a potom ještě musím rychle sflákat video na zítřek, protože Oli sem přijede za hodinu a půl a teda Danny a Tom přijedou asi za 5 hodin až, nebo ne, za 4. Nevím, to je jedno, prostě přijedou po obědě. No a takže mám ještě co dělat a já to teda nebudu nějak zdržovat, protože nesmím sebou flákat a my jdeme stříhat. Zhruba za 4 hodinky máme Oliho v Hradci, takže pro něj jedeme. Mezitím tady renderuju video na dnešek a tamhle exportuju záběry, abych měl prázdnou kartu a mohli jsme prostě v pohodě točit. No nic, jedeme pro Oliho lidi. Ty jsi ten menší ještě než posledně, ne? No. Našli jsme Oliho, 1 ze 3. Takže máme tady Oliho. Pokud se to nepostřehli, Olu z Hnusus dorazil. Kupujte! Momentálně máme 20 minut do 11, takže tak za půl hoďku půjdeme na oběd do Mekáča. Cestou vezmeme Toma a Dannyho. A teďka tady Oli zkoušel Zeldu. A teďka si půjdeme zkusit LEGO Dimensions, protože Oli je LEGO lover jako já, ale nemá Dimensions. Jo. Máme půl hodinky čas, takže jdeme rekordovat. Jdeme natočit videjko, našli jsme tady random quiz. Budou penízky a zhlédnutí. Takže dobrý. Kvůli tomu, že tam jsem já, že jo? Přesně. Jdeme točit. Už si předběh v odběrek. Máme 11:30 a jedeme pro kluky. Momentálně jdeme tady s Olim do městské džungle, a.k.a. obchodní barák. Jdeme si dát něco na žrádlo a pak jdeme pro... Koho? Pro Dannyho a Toma. Já se tady musím krčit, protože ty jsi trpaslík prostě. Já nejsem trpaslík, já jsem hobbit. Jo, víš co, I am not sure, I am hobbit. Ne, ale já miluju označení hobbit. Ne, nesnáším, je to hruza. Neříkejte mi tak, jinak vám rozbiju. Jsme v Mekáči. A dáme si Jirku burger. Já si teda jako první dám cheeseburger. Ale ochutnáme Jirku. Děkujeme za sledování. Takže lidi, jdeme ochutnat Jirku. Tak jo. No, vypadá delikátně. Tak já zkusím to. Co to říháš? Da? Ta slanina se tam vůbec nehodí asi. Je to dobrý. Ale ta slanina se tam nehodí. Ne, mně se tam ta slanina vůbec nelíbí. Kolik tomu dáváš bodů? 3 z 5, 2 z 5. 2 z 5? Já teda 5 z 10, já už jsem to měl a mám 5 z 10. U mě vede asi cheeseburger a McChicken. Cheeseburger a McChicken jsou nejlepší. Takže jo, teďka jdeme směr nádraží, za 5 minut vyzvedáváme hochy, takže jdeme je najít.
Co myslíš, najdeme hned nebo budou nějaké obstrukce? Já si myslím, že tam přijdeme dřív než oni, jo, schválně. No to určitě, protože oni přijedou ve 22 a teď je kolik? Tam jsou hodiny, takže teďka je 19, takže máme 3 minuty do Foroty. Hej, čau Oši, jak se máte? Čau. Já vůbec slyším ten hlas, kámo. Čest. Už nás chtěli vyprankovat, ale nepovedlo se. Oh, ty byla, to byl prank. Teď jsme dotočili před půl hodinou Kdo by spíš? A jdeme na blindboxy, tamhle to máme rozhrabaný. Denis šel teďka si kakat. Co? Pojď sem. Mám tě na háku. Google NPC. Počkej, přitáhneme ho k sobě. A pustíme ho. Nasměrujem. A pustit. Třeba skočit z okna. Dobrý, Oli. Za display se spousta. Ty neděláš vůbec úvod k dayblogu, nebo už do... Ahoj, jsem tvůj soused. Jo. Já jedu od rána. Čau. Oši. Jako bráchové. Bez ruky bratři. Jej. Ani to nejde jako. Oh, já si roztrhnu. Takový autismus. A druhou mám, ale. Bude mít na pokrutý obličeje. To je můj dayblog. Pokémon. Oh, my best friends. Pokémon, celou zemi prohledám. Já půjdu dál a dál. Chci Pokémonům rozumět. A jejich sílu znát. Já chtěl bych být ten nejlepší. Počkej, bacha, tady nebezpůj. Já mám obrovský kapsu. Mám kapsu, do který se vejde celá A i tady to snad nejde. Já půjdu dál. Bude ti to pomlátí po hlavu. Oh! A to mu nahrávám. Počkej, bacha, to nepustá. Kámo, to je profi. Ne, asi. Já takhle občas točím. Třeba když točím ze hry, tak si dám takhle nohu na Xbox. Jo. Bych už jde místa. Čau, já jsem Martina, můj věci. Ok, pojď. Desátýho čtvrtý. Hraju poprvý v životě na to, jo? Počkej, znova to. Tam nedám, to bylo proti světlu. To znělo kámo, jak dáky. Disney Channel theme song. Ahoj, já jsem a tohle jo. Je Disney Channel. Teď jsme v půlce točení Oliho videa. Mýho videa. Jo, vlastně. Jo. Přesně tak, bude to něco většího trochu. Je to navíc záběru a ty záběry jsou naprosto skvělý. Máme tam speciální easter eggy. Efekty tam budou bombastický, jako v hollywoodském filmu. A teď jsme v půlce, protože čekáme, až bude víc zataženo, že ta... V podstatě je to něco mezi sketchy, něco mezi prostě klasickou parodii, že? Prank, parodie, sketch, všechno. Teďka čekáme, až bude trochu příznivější počasíčko, až bude víc zataženo, protože ta sketch je jako z celého dne, má působit jako z celého dne v podstatě, že je nějaký posun časový. Takže čekáme. A pak, až bude víc zataženo, tak budeme pokračovat. A můžu vám prozradit, že hoši mě budou jakoby v vozovkách mlátit v tom, takže... Jaký v vozovkách? Já jsem si na tebe nabrousil klouby. Vidíte, jak jsou ostrý? A půj, on je oblíznul! No a teďka půjdeme za pár minut na Véču, máme hřízky. Mezím tady je nasetapovaný natočení Dennyho videa. ASMR. Nikdy jsem. No alcohol edition. Tamhle máme citron připravený. Citronový džusík. Edition, motherfucker.
Suicide, motherfucker. Už to už vyzkoušet? Nebo to bude first feeling prostě pro každý. No nic, ozveme se nám za pár chvil. Jo, za pár okamžiků jsme zde. Momentálně máme 11:30, což znamená, že jsme teďka streamovali. To z toho teda vyplývá, hele. No, jdeme dolů, jdeme spát. Máme 1 hodinu ráno a my jdeme spát. Takže se uvidíme zítra. Zatím. Čahoj. Ouži? Co se tady děje, ouži? Dokumentace dodej vlogu. Čau, kámo. Nevím, co dělám právě. Zalez. Fakt up, zítra, čahoj.